Odtud císař rozhodl o úpravě hranic mezi Rakouskem a Čechami na základě dohody sněmu říšských knížat, která pak byla zveřejněna 1. července 1179 v Magdeburku. Ve druhé polovině 15. století byla k paláci císařské Falce přistavěna hospodářská budova, ve které byly 25. února 1634 zavražděni Valdštejnovi důstojníci. Z původního románského opevnění se zachovala černá věž. Na jejíž stavbu byl použit sopečný bazalt z komorní hůrky a část východní.